Pokud půjdeme ze zastávky Strašnická směrem na severovýchod, narazíme na jediný kruhový objezd na ulici v Olšinách. Tady byste možná čekali zastávku autobusu. A to třeba proto, že kousek odsud leží základní škola brigádníků anebo sídliště Solidarita. Jenže ona tu není. Kdybychom šli směrem ke konci ulice ještě kousek dále, dostaneme se k zastávce Dobročovická. Tam my ale nejdeme. My se dnes jdeme zaměřit na zastávku, u které by měl někdo vysvětlit, proč není tady, kde by to dávalo smysl, ale tam. Jmenuje se Štěchovická. Trochu o zastávce samotné. Jméno má podle stejnojmenné ulice, na které leží. Na ní se nachází také hotel Juno a mateřská škola. Když půjdeme kolem budovy hotelu touto uličkou a dále po malých schodech, dostaneme se k bytovým domům. Jejich obyvatelé zastávku nejspíš využívají, jelikož je jediná v okolí, takže vlastně ani nemají moc na výběr. Cestou dále Štěchovickou ulicí projdeme kolem zmiňované mateřské školky, až se dostaneme k jakési poliklinice, kde už je dnes pouze ortodontista a pár kanceláří. Odsud už má ale větší smysl jít na Dobročovickou, která je odsud skoro stejně daleko jako Štěchovická, ale jezdí tam významnější autobus s kratším intervalem. A kdo bydlí ještě dál než tady u polikliniky, tak už je lepší pro změnu jít na zastávku v Rybníčkách, která bude potom blíž a alespoň obsluhuje tamní základní školu. No a to je asi všechno. Nic dalšího zajímavého v okolí zastávky v podstatě není. Taky proto není divu, že je na znamení a jezdí sem jenom jediná denní linka, 175. Proto si myslím, že by bylo ideální přesunout zastávku ke kruhovému objezdu, kde jezdí i linka 188. A to se dostáváme právě k podstatě dnešního videa. Tudy totiž projíždí již zmíněná 188 směrem na sídliště Malešice a v opačném směru na nádraží Strašnice. Oba tyto směry jsou cestujícími hojně využívány jako významné přestupní body. Za to linka 175 jezdí na Flóru, kam se dostaneme bez problému i metrem ze Strašnické. Naproti tomu druhým směrem jede na Zahradní město, kam se jinak nežli autobusem pohodlně nedostaneme. Pokud tedy pomineme ten na Flóru, zbývající tři směry jsou celkem využívané. Ale mohly by být ještě využívanější, kdyby zastávka stála právě tady, kde jsme začínali. Potom by totiž mnohem pohodlněji mohlo používat i necelé 4000 obyvatel sídliště Solidarita, kteří by si tak ušetřili několik desítek metrů na Dobročovickou. Dost už ale sídliště. Zastávka Štěchovická je na stávajícím místě opravdu dost nešťastně umístěna. Jediná věc, která jí může maličko zlepšit reputaci, je tento jakýsi park hned vedle zastávky. To bude asi skutečně jediná věc. Hlavně by se ale zastávka měla přestěhovat na hlavní ulici v Olšinách. Tam by mohla zastavovat i 188, 154 a zastávka by potom ani nemusela být na znamení. Za to všechno tedy dnes neslavných 26%.